Tak teď mám 4, 1, 2, 3, 4, 3 mi zůstanou, takže já to pumpnu. A hodím sem tohle. Tak. Já vždycky je sundám na málo životu a oni mě pak zabijou. Svináčci. Má málo many, no. A stejně, ty vole, stejně jsem schopný ho zabít. Ty sealed prostě mi nejdou. Uvažoval jsem, že bych streamoval NTG, ale znám tolik lepších hráčů, nedej bože, by mě viděli, viděl Standa Cívka. By řekl, že dělám, co se tam NTG scéně ostudu. Standa Cívka je prej pěkný kokot. Jestli mě teď vidí, tak se mu omlouvám, ale mám to z více méně skoro první ruky. Dokonce člověk, který to o něm říká, tak tomu extrémně důvěřuju. A takže to nemůžu vůbec řešit, Standu Cívku. Tak, teď co já chci udělat je, že vyprdneme tohle. A za nulu. No počkej, já to vždycky radši udělám takhle, ty vole. Raz, to je strašně extrémně silná karta toto. Strašná blbost tohle. Za nulu. Confirm. Tohle by měla být 5-5, ty pičo. Fakt že jo, koukejte. Boom a boom. Wow. Urvale, čau, vítám tě tady, děkuju moc za 17 měsíců. A... a tohle ještě pumpničknu. Pojď. Pojď ty svině. A jsem zapomněl, do prdele. Okej. Jsem podělal, nevadí. A přesně, dělej co uznáš za vodný, no. Taky souhlasím. Kašli na ostatní. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ještě jednu manu a mám lítáka 4, 5. To by bylo krásné. Nejúspěšnější CZ hráč v karetních hrách. A to si nemyslím, že je Cívka ve všech. Yuza je podle mě dost dobrý teďko, ne, taky. Ale on umí hrát jako poker, no, a hrál Hearthstone. To samé může říct o Cloudovi. Potkal jsem ho na Real Draftu, pofarmil karty a šel preč. Tak dobrý je, že hrál aspoň, ale... já to taky vlastně neumím hrát. Já nemám rád, když to někdo hraje, myslí to jako extrémně vážně, jak jsem říkal. Proto mi občas vadí hrát reálně, jakoby s lidma, protože i třeba s kamarádama, tak najednou koukám, co se z nich stane, úplně čučí. Já zmrtnu, mi tohleto bere z graveyardu. To je chytrý. Umí hrát ten kluk, Heon. To se mu musí nechat. No a můžu se otočit. Napiju se. Oh. Koukejte na to. Takže zautočíme těmahle dvěma. Budeme doufat, že to nebude potřeba pumpnout. No, musíš mít dobrý kámoše. Já mám třeba jako kámoše, který když to s nima hrajou, tak zapnou úplně jakoby jinou část hlavy. Bavili jsme se o tom se Stokorcovým lesem a najednou koukáš a z těch kamarádů vlastně jsou jenom lidi, kteří tě chtějí u toho stolu zničit. Ježiš. Oka. I... jasně, tu nepumpovací. Ježiš, to je skvělý. A teďko... oboje dvoje je dobrý, ale já asi to udělám takhle. Tohle mě sere víc, protože artefakty můžu... počkej, kolik má artefaktů? Jenom jeden. Ten by mohl vrátit zpátky, ten nic neudělá. Tak to beru zpět, možná je to sračka. Možná tohle je jakoby problematičtější. Ve vodě, děkuju moc krát za follow.
Že on jich vlastně jako moc, co má ještě tady? Já, on má těch workerů víc, ty vole. Ne, radši musím dát Mišuru. Tak, a teď velká věc. Ty kundo! To nechci, děkuju. To je na hovno. Teď. My asi. V této fázi hry, ano. Toto je dobré. Si pošéfím flying. Dobré. Jsi kamarád do doby, než vytáhne kompetitivní hra, pak je to jen budoucí poražený, prach pod tvýma nohama, absolutní noob. Ne, no, nebo jako, tak to občas může být. Tak jsem měl tu zkušenost, že to tak prostě může fungovat. Wow, to je cool karta. Myslím si, že není tak jako hrozná, že to je vlastně pohoda, ale je to dobrá karta. Protože říká, že kdykoliv zahraju jako spell, tak buď to discardnu, anebo za 5 životů mě to zraní. A myslím, že to vytáh bohužel pozdě. A já už ho udolám. Snad. Teď už by se to nemělo posrat. Okay. Mě 5 životů nevadí. 5 životů, já to jenom vypočítám. Když to zahraju, zostanu za 5, budu mít 11. Tady to mi dá za 5 taky, protože se to pumpne. To znamená... Teď tady spadl kabel, ty vole, to mě vyděsil. To znamená za 5, budu mít 11 a za 5 to budu mít 6. I kdyby měl tohle a dal to pryč, tak budu mít... Tohle to může bránit. Myslím, že jsem v pohodě. No, dej mi za 5 životů. Nemov! Vidíte, jak jsem upgradeoval tyto kartičky? Nekecal jsem vám, miláčci. Si děkuju moc za tady spuštění vzpomínky na dovolenou. Další win, čete. Další win. Kdy se to zastaví? On je tak skvělý. Takže máme 3 viny, je to tak? Můžete vracet stravenky lidem, co si tipnuli. 12 gemů už je dobrý. Jakože to už se mi vrátí docela dost. To je jako velká paráda. Je velká paráda. Zkusíme dál, jo, čete. Já se budu dneska, bude celý den Magic a zítra bude taky celý den Magic. Vadilo by vám to? Ech jo, já vím, že to je jako... A do prdele. Tak jsme právě prohráli, no. Tohle je taky trošku o náhodě, ale já tady s tím nic neukuchtím, protože tohle je za bílou manu, tu nemám, tohle je za bílou a jednu, to nemám. To byla ta nevýhoda tý modrý, no, který jsem váhl. Asi jsem mi tam neměl nakonec dávat. Když on to mi takhle bere ještě kartu, ty vole, jako, no. Maligena uvidíme. Byla to otázka vážně jiná nebo řečnická? Zajímá mě to. Opravdu mě to zajímá. Tohle teda vezmeme a tohle je strašně nechytrá, silná karta. A dám do prdele asi Power Plant Worker. Chce se dnes dívat na D&D Sever, první díl, ale evidentně se budu dívat na kartičky. No tak dobrý, tak dobrý. To jsem spokojený. Tak let's go. Čau Shangi. Hele, konečně použijeme Tomakul Honor Guard. Oni je ještě skvělý, že oni mají vždycky jakoby nějaký popisky, ty karty. Nádherně vypadají ty arty, na ty si vždycky musíte podívat a užít si je, čete, jo? A jak říkám, u tohohle toho setu doopravdy je dobrý i si přečíst to story.
když tak friendly kanál Stokorcový les, tak už tak trošku jako naznačil. Myslím, že minulý pondělí, předminulý pondělí to bylo. O čem to je, doporučuju. Tak já jsem spíše na straně jiných her, ale hádám, že jsem jediný. Uvidíme. No teď je blbý, že mám jakoby jedno kolo, kdy nemám co hrát, no. Neutočím. Ty vole, to je lidi jak sraček. To asi tím, že ty mečiky právě moc se tady v Čechách nejedou, no. Oh-oh. To je strašně dobrý. To je 2-2 a double strike, to znamená dá to jednu ránu a pak to dá ještě druhou ránu, čete. Art mi víc vyhovoval u Hearthstone, teď je asi ideální čas utíkat. Ne. Máš rady malovanější věci, to já chápu, no. Takový víc jako... Přemýšlím, jak tě nenasrat, ale asi to neumím. Pohádkovější bylo první, co mi napadlo. No, omlouvám se jen do D&D, budu méně chytlavý samozřejmě. Můžeme dát za 4. Na hovna! A to je artefakt, takže já ho můžu sundat pak. Já sundám příště. Třeba na to dá ještě nějaký upgrade. Už jsem zvyklá na WoW Art a mám k tomu vazbu z minulosti, ale určitě jsem víc na pohádkovější věci, to nepopírám. Za 4. Bum a ještě jednu. Bum. A wasky. OK. Co to dělá? Vole, hustý. Tak. Hele, plán je jasný, jo. Já si myslím, že to je docela dobrý. Mám málo karet už, ale to je taky jako trošku problém. Ale. Já teď tady z toho... Sorcery. To vlastně jakoby mrdá, no, takže... Ta čičinka bacila tu hodnou paní, jo. Já to asi sundám. Je to silný, ty vole. Tyba, on to má unearth. Je to totiž melduje s myšrou. Tak to dává smysl, protože to tak silný. Okáčko. Raz, dva, tři, čtyři. Za 5. Vezme si 3 karty. Já mu to exiluju, já jsem takový debil. Dobrý, já jsem omylem udělal hrozně dobrou věc, že to je... To nevadí. To je prostě... Síla zkušeností. A teď tady ta moje pecka, jo, velká. Uvidíme, co on vyhodí. A tady uděláme 4 dvojku, 2 dvojku a tohle bude 5-5. Snad. Co hudba dobrá k tomu, tyjova. A tady se myslím taky dá jako klikat na nějaký věci, ale moc to nedělá. To je trošku škoda. Jako to mě na Hearthstone vždycky strašně bavilo. Síla omylu v praxi. Jo. A ty avatary postavy kupuješ, získáváš hraní nebo máš default? Máš default nějaký základní? Kurty z ráno. Pak si je samozřejmě můžeš kupovat za peníze. Jakože to je měna, kterou dostáváš expama a podobně, jako v Hearthstoneu, anebo pak za diamanty, teoreticky. No. Tak, ale já si myslím, že na tom je docela dost blbě. A my to teď nakotlíme, jo. A dáme to za 6. Ježiš, teď bude OP kolo. Koukejte. Já miluju tuhle kartu. Já jsem se zamiloval. X rovná se 1. Piu! Jsem to posral. Posral, to nevadí. X mělo být rovná se 2. Shit happens.
Jestli to se zamluvá, tak to neříkej ženě. Nebudu. Tohle měla být 5-3 a 3-3. stane se, no. Člověk se učí chybama. To je škoda. Doufám, že to na základě toho neprojedu. Chtěl bych si ještě zahrát, chtěl bych ještě vyhrát. To nebudu popírat. O, do prdele. Co to je za mega hustou věc? Pff. To je taky dobrá blbost toto. Okáčko. Okáčko. Varování o neradění neplatí u streamu MTG, klidně můžete radit. Přesně tak, tady jakoby normálně je zvykem, že se nesmí radit u různých jako příběhovek a tak podobně, protože já rád hraju a se mě to, když radíte, ale tady jsem psych. Je to vyrovnaný. A co za tebe učil počítat, Bobro Milnet, jenom když koukáš na chat a všechno dohromady, mi to strašně těžce se soustředí. Tak mi to uteklo, no. Minimálně vím, že příště mám lépe počítat. Cool. Teď je to vlastně tak jako pada na pade. Kdyby si měl sadit, tak se sadím spíš na něj, protože má dvě karty v ruce. Okay. To je docela odvážný. Teď já. Ty vole, škoda. To nedám. 5, 6, 7, 8, 10, on mě blokne. Prohrál jsem, škoda. Ale jen tak tak. Jako cool je to. Nemít tuhle kartu, tak ho dám. No jo. To prakticky vyhrála tahle věc. To je nesmysl úplný. 4-5 flying, který se dá ještě pumpovat. No jo, no. Škoda. Ne, tohle nebuď debil, kuku. Koukej, já ti něco ukážu. To je ale debil. Ty se tařit dnes budou? Nevím, zatím mě to baví. Ještě uvidíme. Takový Shivan Dragon, přesně tak. Bez krknutí. Takový přerostlej Shivan Dragon. Tak, dostali jsme 750 zlatáčků, 500 XPčků. Co zase blbne Twitch s těma reklamama? Já vím mít sub, tak jsem v klidu, ale to bych musel mít sub na 15 kanálech. No tak choď jenom sem a měj suba jenom tady, Kajzere, takhle bych to udělal. Co ty na to? Hele, 1200 gemů dostaneme a 3 peky. Ráda. Jdem se hned podívat. Tady máme peky, tady máme to. Já vám ukážu, jak to tady funguje, jo. Zkusím ten jump in. Jo, proč ne? Jsem zvědavý, jak to funguje. To jsem ještě nikdy nedělal, takže budu úplně debil. Tady máme questy, jenomže on už byl ten quest nahozenej. Já jsem si ho nevšiml a během té hry jsem ho splnil. Proto jsem dostal, proto už mám 2500. Můžete si buď to. Sub u korporace nejlepší investice, jsi zlato, jsi tady měsíc, ty vole, a když budeš chodit jen sem, tak se můžeš dát na třetí úrovni, ale to neříkám já, to říká můj mod Izu, samozřejmě. Můžete si když tak za ty zlaťáky, pokud je nechcete šetřit, pokud jste, já doporučuji šetřit na Premier Draft. 10 000 zlaťáčků za Premier Draft, stojí to za to, dostanete, když prostě se vám to podaří, vy dostanete dost gemu, jo. Takže do toho bych šel. Přesně, vy neotrácejte za MTG, já budu trácet za MTG. Všechny vaše suby a donaty a byty půjdou do superových kartiček, abych vás tady tím mohl samozřejmě provést, jo? Protože vyskutečně to stojí hrozně peněz. Ale kdybyste náhodou chtěli za ty penízky tady ty, co tady vy děláte, mít hned balíčky, to znamená i hned instantní kartičky, které můžete prostě jakoby otevírat tak podobně, tak za 1000 zlaťáčků se tady dá. Kurtis Ráno, moc krát děkuju za první darovaný sub Kajzerovi.
Děkuju moc. Opatrně s tou chválou, ještě se z něj stane hrdopíšek. Já teď teda k hrdopíšství mám opravdu daleko, ale trošku máš pravdu samozřejmě, Šanky. A tady je občas dobrý zčeknout, to vždycky za mě dělá Archonius a pak mi to vždycky píše, což je super, ale vy asi svého vlastního Archoniuse nemáte. Tady jsou daily deals, jsou tady jakoby blbosti, většinou teorie z ní neutrácejte za tyhle věci, já za ně utrácím. Jo, peníze ne, zlaťáčky, takže mám tohle a tohle, protože Shelly mám prostě rád, protože vypadá skvěle. A hlavně jako tuní artefakty a tak podobně. Ale občas tady bývá, že třeba jeden ten pack stojí ne 1000 zlaťáčků a třeba 800, nevím, něco takového, takže... doporučuju. A Beldore, vítám tě tady, děkuju moc krát za follow. No a teď. Máme 3 packy, tak jdeme otevřít, jo. Uznávám, není to takové porno, jako když to máte reálné, nevoní to. Ale pořád je to tam ten jako feel docela dobrý. Oni tady mají ještě takovou jakoby zhůvěřilost, že když otevíráte ty peky, tak tady vlastně si tím vyděláváte na ty wildcardy. Wildcardy jsou, že potom můžete vždycky jako předělat na kartu, kterou potřebujete. Takže já teď otevřu jeden ten pek a budu mít jednu červenou wildcardu. Vůně čerstvě otevřených karet. Jo, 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 jo. Víte přesně, o čem mluvím. Tak. A tady je ta peckoidní. A ta je nová. Vždycky vám ukáže, kterou jako ještě nemám. Jo. Za mě jsou lepší ty mythical packy. Za mě právě ne, protože já potřebuju rarka. Já potřebuju... Já mytiků mám 3 prdele. Já vlastně mám 10 wildcard mytických. Já můžu mít jakýho planeswalkera chci. Já mám málo těch zlatých kartiček. Jo, což je trošku zvláštní. A knihy jsou úplně taky skvělý, přesně. A tam ještě super, že u knih každá kniha má, a každý nakladatelství má úplně jinou vůni knih. RPGčkový knihy. Jo, jo, třeba nejnovější Star Wars, nebo třeba Alien RPG, tak to jsou takový specifický vůně. Pojďme. Rezor Lash nemůže blokovat. Za 2 many, 3 jednička. A za 6 ho vrátím zpátky ze hřbitova, když umře. S 1-1 counterem, takže to je 4-2. A tato abilita stojí o 4 many méně, takže jenom 2 černý. Když náš oponent má jenom... to je docela dost dobrý. Tohle se možná bude hrát podle mě i jako na standardu. Protože to můžu furt vracet z hrobu. Pokud by to nikdo neexilne, tak to furt můžu hrát vlastně, což je docela dost cool. To je dost dobrý. Tak jo, tak to je pěkné, děkujeme. Tak, tady to všechno známe. Zase další tato, kdyby byla zlatá, byl bych raději. OK. Když máš 4 nebo více non-basic landů, no takže na standard. Na standardu se hrajou furt, že jo, RPčko. Děkuju, ale to jsem zapomněl. Důležitý je ty karty vždycky dobře číst, což se mně úplně moc jako nedaří. No. Rezor Lash je cool, ale teď se na standardu nebude hrát moc non-basic, když všechno bude za bezbarvou. A já si myslím, že pořád jo, ne. Na standardu se nebude hrát zas takhle. One with the Multiverse, to neznám, počkejte. Stojí to úplně nesmyslně moc many. A když to zahrajete, tak vám to oponent counterspellne. A když vám to necounterspellne, tak se podíváte na horní kartu z balíčku kdykoliv chcete. Takže vám to vlastně ta hra ukáže furt. A já můžu ty landy z toho hned hrát a můžu kdykoliv, můžu z toho castit spely, což je cool, že mám prostě jako, to je dobrý. Že prostě jakoby dolis. During your turns you may cast a spell from your hand or the top of your library without... Oh shit. Jasně. No a jednou za kolo, to je strašně drahý, takže to nikdo nebude moc používat, leda by se to nějak vochcalo. Ale jednou za kolo můžete zahrát jakoukoliv kartu. A vlastně neřešíte, kolik to stojí. Takže když budete mít kartu, která stojí 40 many, a má to ty vole 80-80 útok a obranu. To ne, to si dělám trošku prdel. Tak za to nic nezaplatíte, je to fríčkový. Prostě je to taková, One with the Multiverse je vlastně taková jakoby 2 plus 1 sleva.
Alchemy formát nehraju, no. Alchemy formát, teď to nesmím vůbec nic na tebe, Archonius, ale Alchemy formátem pohrdám. Myslím, že to je další sranda, jak jako z lidí vytáhat prachy, no. Spell je i creature, je to tak. Spell je i creature, Blacksive. Jak je to s tím placením Money X? Ty si sám můžeš rozhodnout a podle toho, třeba kdyby tohle mělo, řekněme, Bobo, že tohle má X místo 6 a 2 modrý, tak to znamená, že musíš zaplatit 2 modrý určitě a pak kolik chceš. A popisek ti bude říkat, já nevím, když to zahraješ, tak si Xkrát uprdneš. No a podle toho, kolik ty many navíc nad ty 2 modrý si zaplatil, tak tolikrát si ta karta uprdne, jestli mi rozumíš. Ne, myslím, když kouzlo je zdarma. Jo, takhle. No to nevím, ty vole. To nevím. Čete, jak to je? Maty, 3 výhry byly. 3 výhry. Jak je to, když je to x-kový a je kouzlo zdarma? Můžu si to x-ko říct prostě milion? Tak by x měla být 0, protože jinak by to nedávalo smysl. No, to musí být asi 0. Tak se to hraje 0. OK, děkuju, tak jsem se aspoň co naučil. Super. Zaplatíš manu a zahraješ spell, ten denastek a někdo na to může reagovat, pak se ten spell vyhodnotí. Jo. Tak super. A už máme zase potom. Dobré. A tady ještě takováhle věc a to je mastery. To jsem vám už ukazoval, tady je mastery tree. Úplná blbost, úplná jako fakt kravina. A tady si vlastně jenom prdící karty noted. Ty vole, víš, jaký by to byl hit? Minimálně mezi dětskama, týpečku. A tady si prostě jenom vytuníte karty, které budou hezčí vypadat. That's it. No a mě to je jednoduchý, protože já většinou hraju vždycky za Dimir. Protože to je moje láska, Dimir. Tak. Tady můžeme mít takovýhle obal. A ten neustej. To mě nezajímá. To mě nezajímá. No a to je docela hnusný celý tohleto. Tak já si začnu modrou. Jsou to jako skiny, no, který jako... Piu! A teď vlastně to najednou bude vypadat takhle. Já nevím, jestli se tady dá nějak ukázat ten původní card style, abyste viděli, jak je v tom rozdíl, ale asi ne. Prostě najednou je to takový... No, prostě ten obrázek je přes celý to. Ne, jenom do půlky, jestli mi rozumíte. Dobrý den, přicházím z PO, zrané čau, jak se daří? Dobrý den i tobě. Takže, vy jste chtěli, aby zkusil Jump In, který jsem nikdy nehrál. Jo, tak jdem na to. Tady, vždycky udělám ještě New, aby se podíval, co je novýho. Tohle je ten Midweek Magic, ten už jsem hrál, a to je vlastně to, co jsem teďkom já hrál. Tak to rozkliknu, abyste věděli. To je úplně strašně debilní deck, jo. To je extrémně debilní deck. Ale vy dostanete 6 karet a je to Phantom, to znamená, že vy vám nezůstanou. Jo. Takže smůla. Ale aspoň si to na to můžete vyzkoušet, což je super pro nováčky. A potom tady za to můžete vyhrát pár věcí. Čau, co zkoušel si hrát Snap? Omelko, ahojky. Vítám tě tady. Děkuji, že píšeš do chatu. A zítra ho budu hrát. Zítra ho budu zkoušet hrát, protože mě to zajímá a doufám, že zůstanu věrný Magicům a na něčemu jinému. No. Zítra večer. Dneska jsem zjistil, že jsem zbytek týdne doma. Co ty a kartičky? Ty vole. Koukej na mě. Sedmem nebi. Takže chat říkal, že je tady dobrý... jo, ještě, abyste věděli, jak to funguje. Jednou týdně tady máte... Jakože za každou výhru dostanete 250 XPček, tím rostete v tomhle tom. A jednou denně, tak máte vlastně jako na 15 výher, můžete vyhrát jako spousty blbostí. Postupně se to zmenšuje, první výhra je za 250 zlatáčků, pak je 100, myslím, a pak už je to karta pade, jestli se napletu.